Takže ahoj, vítám vás u mého videa. Tohle video je jakože venku, jak je hodně sněhu. Teď tady není moc. A je tu se mnou Kiki. Ahoj. Kiki se nechce ukázat. Tak, jdem válet sudy za chvilku. Takže sním kouli na tajtu. Piči. No prčic, běží za mnou. No, počkejte. Dobrý, je tamhle vzadu. Teď tady říká nesmysly. Tady končí, počkej. Tady končí sníh, tady. Tady začíná. Koukejte, co dělá. Na tvrdlík malej. Ty do mě do hlavy, jo? Tak já do tvýho ucha. Je to hodně sněhu. Já jsem tady. Krčová tady. Možná za chvilku spadnu, protože tady je prudký kopec. Vidíš, to jsou ptáci. Uj. Takže já musím úplně pomalu. Ona už je dole. Já ti pomůžu, chceš? Tak. Pojď. Já jsem zvednu. A spadla jsem taky. Jsem na zemi. Ach jo. Jo. Ach jo. Tak ať tohle video není moc dlouhý, tak uvidíme se za chvilku. Tak ahoj.